Takže dobrý den, dámy a pánové, já bych rád uvedl naše jasné stanovisko k návrhu rozpočtu Fialovy vlády, protože v mediálním prostoru stále slyšíme nepravdivé argumenty pětikoalice a budeme to slyšet i dneska. Já bych hlavně chtěl říct, že ty peníze, které chybí v rozpočtu a o kterých se postupně dozvídáme, chybí státním zaměstnancům. My jenom opakujeme, co tam chybí. Jo? Takže ne titulky, že Schillerové chybí 100 miliard. Ne. Úředníci, státní úředníci, kteří jsou zodpovědní ze zákona i za rozpočet, nám dávají tyhle informace. Proto je důležité vědět, že za prvé, není to náš rozpočet, za druhé, ten rozpočet, samozřejmě i ta naše připomínky neobsahují žádné naše programové prohlášení, co máme v programu. A za další je potřeba si říct tu historii. Nejdřív Fialova vláda odmítala vlastně poslat ten rozpočet po volbách znovu, jak je zvykem. Jo? Trvalo jim to měsíc, stále dělali z nás hlupáky, že to není potřeba a že si to máme udělat. První rozpočet byl, ano, ten deficit je stále stejný, co jsme se dozvěděli, že tam chybí 30 miliard na dopravní infrastrukturu. Takže před měsícem jsme říkali, co? Ano, těch 30 miliard tam najdeme. Stačí přesunout pár položek a přesně jsme věděli, jak to uděláme. Ale to jsme ještě netušili, že postupně začnou vlastně vyletat další informace a že chybí mandatorní výdaje a že chybí kofinancování. Takže bylo by dobré, aby se přestalo manipulovat o tom, že je nějaký problém na naší straně. A samozřejmě, když jsme dospěli k závěru a podle paní Schillerové, a já jsem to taky počítal, tam chybí 95 miliard a tady přítomný pan moderátor České televize Petr Vašek sám ve vysílání České televize potvrdil, že tam chybí 72 miliard, přitom použil informaci pana Jurečky, že tam chybí 10 miliard, ale ředitel zodpovědný za rozpočet MPSV tvrdí a dal nám to na papíře, že tam chybí 32 miliard, takže milé děti, jaký je rozdíl mezi 72 a 10 a 32, 22, tak je to přesně číslo paní Schillerové. Takže ještě jednou, není to náš rozpočet, my jsme si mysleli, že v plné verzi, že se to dá opravit a dospěli jsme k názoru, že se to zkrátka nedá opravit. Takže by bylo dobré, aby už pětikoalice, která dneska celý den bude tady ve sněmovně lhát, přestala lhát a nemluvila o tom, že my chceme zadlužovat naši zemi. Oni tady nasekali 1200 miliard dluhů, ano. Obsluha státního dluhu za nás, když jsme končili, byla 40 miliard, to znamená ty úroky, teďka je to asi 109, takže říkejme to tak, jak to je popravdě. Proto tenhle rozpočet se nedá opravit, jak jsme si původně mysleli, a neměli jsme před měsícem ty informace, a proto vlastně paní Schillerová navrhla i na rozpočtovém výboru, to bylo odhlasováno, že ten rozpočet se musí vrátit. Ano. Je jasné, že Fialova vláda ten rozpočet neopraví. Jo? Nejsme hlupáci, víme, co se stane. A je úplně jasné, že ten nový rozpočet bude muset udělat naše vláda. A když začnete, milé média, mluvit o provizoriu, tak potom řekněte divákům, jak to bylo za rozpočtu našeho z roku 2021 na rok 2022, kde byla naše země v rozpočtovém provizoriu, které skončilo 21.3.2022 a první čtení proběhlo 18.2.2022 a tak dále. Takže žádná katastrofa, je úplně jasné, že Stanjurovo letadlo narazilo, já jsem o tom mluvil ve videu, kde účastník na vládě, která projednávala návrh rozpočtu, Stanjura řekl, no, vyhrajeme volby, letadlo jede dál
a v dubnu to nějak napravíme a zase uděláme nějaké změny rozpočtu. To je ta pravda, takže byl bych velice rád, kdyby média vnímali tohle naše vyjádření a celý ten vývoj, protože samozřejmě pětikoalice stále vykládá ty jejich nesmysly, ale pravda je na naší straně a tohle je pravda, vážení spoluobčané a vážení diváci. Děkuji a poprosím paní místopředsedkyni Alenu Schillerovou. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Nacházíme se v prvním čtení zákona o státním rozpočtu, kdy Sněmovna běžně schvaluje jeho základní obrysy: příjmy, výdaje a deficit. Protože končící vláda je první vládou v novodobých dějinách České republiky, která není připravena zpovídat se ze skutečných výsledků svého hospodaření a místo férového rozpočtování jde 4 roky raději cestou rozpočtových machinací, triků a zlepšováků v uvozovkách, které vyvrcholily právě v předloženém rozpočtu na rok 2026. Hnutí ANO a celá naše budoucí, vlastně už současná koalice bude hlasovat pro vrácení rozpočtu vládě k přepracování, a to s konkrétními požadavky a instrukcemi, tak jak navrhl a schválil rozpočtový výbor tento týden. Dnes na plénu připomenu všechny rozpočtové triky a podvody, které rozpočet přivedly do současné bezprecedentní situace. Od prvních mimorozpočtových půjček v roce 2023 přes kolosální podvod s povodněmi, kdy z 30 miliard schválených Sněmovnou na jejich řešení na ně šlo ve skutečnosti jen 3,5 miliardy, až po bezohledné vysátí dividend z klíčových majetkových účastí státu. Rok 2026 je pak pomyslným nárazem do zdi. Letadlo, které se Fiala se Stanjurou sestrojili na matení veřejnosti, definitivně spadlo. Jak víte, na rozpočtovém výboru jsme se společně s nezávislými vysokými úředníky jednotlivých rezortů, kteří dostali povolení přijít, protože zhruba polovina dostala zákaz od dosluhujících ministrů přijít, dopočítali čísla přes 95 miliard korun. 95 miliard korun mandatorních, kvazimandatorních a klíčových investičních výdajů, na které končící vláda nezajistila rozpočtové krytí. Naprostý šok. Opakuji, a tady to prosím zdůrazňuji, nehovoříme o žádných nadpožadavcích, které by snad požadovaly ministerstva navíc, ale hovoříme o zákonných výdajích, které musí být státním rozpočtem zabezpečeny. V případě dopravní infrastruktury, a o tom bude určitě mluvit můj ctěný kolega Karel Havlíček, chybí dokonce každá 4. koruna, tedy 25 % naplánovaného rozpočtu. Předložený rozpočet by tak znamenal, že už na jaře by muselo dojít k zakonzervování rozestavěných dálnic a obchvatů, což by způsobilo obrovské škody a budoucí výdaje navíc. A to je naprosto nepřijatelné. Ze všech špatných možností řešení této bezprecedentní situace, za kterou nese plnou odpovědnost končící vláda, je neschválení základních parametrů a vrácení vládě k přepracování s konkrétními požadavky a instrukcemi, tou nejméně špatnou. Česko potřebuje návrat k transparentnímu rozpočtování. Rozpočet musí znovu ctít zásady pravdivosti, úplnosti a reálnosti. Česká veřejnost si zaslouží vědět, jak na tom naše veřejné finance ve skutečnosti jsou, co Petr Fiala po 4 letech skutečně předává. A proto musí být tento špatný a nepřijatelný návrh vládě vrácen k přepracování. Děkuji vám za pozornost. Také děkuji, poprosím pana místopředsedu Karla Havlíčka.
Dobrý den. Od prvního dne, kdy byl rozpočet představen, tak bylo naprosto jasné, že je nepřijatelný a že se musí přepracovat. A kategoricky tvrdím a stojím si za tím, že o tom věděl jak Petr Fiala, tak Zbyněk Stanjura, tak například ministr Kupka. Velmi dobře věděli, že buď poruší zákon a splní předvolební sliby, anebo nesplní předvolební sliby a poté se vejdou do zákona. Oni se rozhodli, že předvolební sliby budou plnit, nicméně to jim logicky nekorespondovalo s tím, co předložili v rámci zákona. Úplně typické to bylo a všichni to věděli. Od doby, kdy se předložil rozpočet v rámci Ministerstva dopravy, abych byl konkrétní, Státního fondu dopravní infrastruktury. Já sedím v té dozorčí radě, sedí tam se mnou celá řada dalších členů, je tam výbor a již v průběhu září jsme na oficiálním zasedání a je na to jasný zápis, dospěli k závěru, že na Ministerstvu dopravy chybí 37 miliard korun s tím, že pan ministr Kupka si to uvědomoval, akceptoval závěr dozorčí rady a výboru s tím, že slíbil, že do konce září bude toto doplněno. Jinými slovy, že ze státního rozpočtu se najdou zdroje, které doplní toto číslo. To se logicky nenašlo, nemohlo se to najít, protože bylo před volbami, nechtěli víc pravdou ven s tím, že se nesplní plán na dopravu, anebo tedy, že bude vyšší rozpočtový schodek. No a taky proto se nevložil rozpočet Státního fondu dopravní infrastruktury tak, jak se zákonně vložit měl ve stejnou dobu, kdy se tam vkládal státní rozpočet. Proto jsme se tady měsíc a půl přetahovali, proto jsme argumentovali, že porušili zákon. Vrcholem všeho bylo to, kdy se nám nejenom vysmívali, že neporušili zákon, ačkoliv bylo zcela zjevné, že ho porušili a říkali to i nezávislí odborníci, včetně Národní rozpočtové rady, ale současně dokonce ministr Stanjura v jednu chvíli začal naprosto neomaleně vyhrožovat s tím, že ten zákon tedy předloží, ale až v momentě, kdy mu slíbíme, že uděláme to či ono. Naprosto popřel roli poslanecké sněmovny. V každém případě z našeho úhlu pohledu jsme připraveni rozpočet dotáhnout a připravit. Ale je naprosto nemyslitelné, že tak budeme dělat, pokud nebudeme mít objektivní, reálné informace a hlavně požadavky od kompetentních lidí na jednotlivých rezortech. Protože to jsou ti, kteří zde budou i v době, kdy zde nebude už současná vláda. A nehovoříme o jedné paní, která povídala. Hovoříme o vrchních ředitelích, kteří jsou zodpovědní za požadavky, které vkládají, které musí korespondovat se zákonem a které musí korespondovat s tím, co mimo jiné tato vláda ještě odsouhlasila. Například dopravní plán a například rozpočet Státního fondu dopravní infrastruktury. Jinými slovy, to byl ten důvod, proč jsme chtěli, aby dorazili na to setkání na rozpočtový výbor. To nebyl žádný rozmar, to nebyl žádný manír, to nebylo žádné zkoušení u katedry. My jsme pouze chtěli po lidech, kteří budou během několika týdnů s novou vládou předkládat své požadavky, aby je zdůvodnili a abychom dokázali rozpoznat ten rozpor mezi tím, co tvrdí dosluhující vláda a tím, co tvrdí tito úředníci. Jenom na Ministerstvu dopravy jsme se domluvili, respektive dozvěděli, že to je částka 48 miliard korun. Že to není jenom těch 37, ale že to je dalších 8 miliard korun v rámci nekrytých zdrojů z Evropské unie přes projekty a že tam chybí další 3 miliardy korun nutných mandatorních zákonných výdajů nebo kvazimandatorních spojených například s dopravní obslužností. Jenom polovinu z toho, co řekla moje kolegyně Alena Schillerová, činí naprosto nezpochybnitelně rezort dopravy, což ve finále potvrdil i Martin Kupka a samozřejmě i nezávislí odborníci. To je ten důvod, proč my v tuto chvíli nemáme v uvozovkách náš rozpočet v šuplíku, protože aby jsme ho byli schopni dát dohromady, potřebujeme tu základnu, potřebujeme mít informace, potřebujeme vědět, jak je to s nespotřebovanými výdaji, které mimo jiné tato vláda v posledních dnech svého působení nekompromisním způsobem luxuje. Jinými slovy, nezůstane tam nic pro případně příští rok, což byl mimo jiné jejich argument, že s tím by se dalo počítat. Nebude tam skutečně nic, protože potřebovali zaplatit důchody. To je ten důvod, proč potřebujeme detailní informace. Děkuji. Také děkuji, poprosím pana poslance Aleše Juchelku.
Dobrý den, já budu velmi stručný. Ano, já tady potvrzuji všechny ty slova, že jsme vlastně s těmi vrchními řediteli hovořili, já osobně s panem vrchním ředitelem Klikem, a byl jsem skutečně v šoku, protože v té minimální variantě je tam 32 miliard, v té maximální 36,5 miliardy. Pokud se zastavím jenom u některých položek, tak opravdu nerozumím tomu, proč tady toto ministerstvo dělá, proč pan ministr Jurečka, který sám říká, že tam chybí třeba 12 až 14 miliard korun a máme měsíc do konce roku, tak není schopen to někde sehnat a narozpočtovat prostě reálně a férově i na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Například superdávka, tam z mandatorních výdajů vypadlo 5 miliard korun. 5 miliard korun, ale my nevíme, co ta superdávka udělá. Ten zákon je natolik prostě špatný a flexibilní, natolik je ten vzoreček flexibilní a samozřejmě zavádějící, že i v důvodové zprávě máme, že to buď v rozpočtu ušetří 2 miliardy, anebo že to bude stát státní rozpočet 7 miliard korun. Ale my teď na těch mandatorech vezmeme 5. Nemluvě například o tom, že nám se má zvýšit příspěvek na péči v prvním a druhém stupni, který není rozpočtován právě v těch mandatorních výdajích. A takhle bych mohl pokračovat dál a dál. Já o tom budu velmi podrobně mluvit i na plénu Poslanecké sněmovny, ale není pravdou to, že by měli nějaké požadavky v rámci programového prohlášení vlády koaliční strany. Není to tak. Je to velká lež právě tady od této vlády v demisi, která se snaží tady tuto svou rozpočtovou neschopnost hodit zase na někoho jiného, tak jak to bylo v průběhu těch 4 let. Děkuji.